Po měsíčním odloučení je zpátky pravidelný magazín Showtime s pořadovým číslem 29. V srpnu jsme se s kamerou vydali na druhý ročník Summer Campu. Popovídali jsme si během juniorského mistrovství Evropy s manažerem mužské reprezentace Pavlem Chadimem a vynechat jsme nemohli ani historické výkony regionu jich na Junior League World Series. Držte si čepice, právě začínáme. Areál pražského Tempa hostil na začátku srpna druhý ročník Summer Campu. I letos na soustředění českých talentů od 16 do 20 let pozvali trenéři 40 hráčů. Ti si během týdenního soustředění zatrénovali pod zkušenými trenéry, reprezentanty i špičkovými hráči. Na kemp přicestovali také bývalí reprezentační trenéři Mike Griffin nebo Rick Jacks. Jsou tady trenéři z více klubů, i Mike Griffin vlastně přijel ze státu, takže pro ty mladé hráče z větších klubů je to nějaký přínos, co se můžou dozvědět něco jiného, co někde funguje. A pro ty kluky vlastně z těch malých klubů to bude úplně něco nového, co se můžou, a doufám, že se tady se něco naučí a přinesou si to zpátky do svých klubů a tam to předají dál. It's fun to see. I think we're seeing that there's a good foundation for the players. I think it's going to be important for them to get bigger and stronger and faster and get a good weightlifting program in for a lot of these guys. And we're seeing that just every day. They're getting better with their swings, they're getting better with their defensive work, and the goal is just to make sure that we're building step by step on the foundation. Ze Spojených států se v srpnu vrátil reprezentační outfielder Marek Chlup, který má za sebou fenomenální sezónu na North Greenville University. Hráči tak měli skvělou příležitost čerpat jeho cenné informace a zkušenosti, kterých má po 4 letech za oceánem na rozdávání. Už jsem se tady s tím o tom s Palima bavil a je to asi ta obecná mentalita, jakože se jsou tady, protože jsou jedni z lepších v republice, ale pravděpodobně takových, jako jsou oni, je na světě hrozně moc. Já jsem to tak poznal, prostě přišel jsem do Ameriky a taková kopa hráčů, co jako já, je to prostě, je to celkem šok, když tam dojdou, takže rozhodně makat, i když jsou jedni z lepších tady, tak dřív, protože fakt těch hráčů, jako jsou oni, je hodně a Je to o tom o té soutěživosti a porazit tu konkurenci. Přehlídka nadějných baseballistů trenéry rozhodně nesklamala a na Summer Camp pod hlavičkou národního baseballového programu se mohou mladí hráči těšit i v příštím roce. We got good athletes. If they can continue to get stronger, more and faster, and again just take a step every day with some of their mechanics. Some fun players. Filip Smola se po návratu ze Spojených států stal neodmyslitelnou součástí nové generace českého národního týmu. Před zářijovou kvalifikací na World Baseball Classic vám infieldra národního týmu podrobněji představíme i v rubrice Buď a nebo. KFC, protože mám radši kuřecí stripsy. Lyže, protože na snowboardu neumím. Rozhodně čaj. Dodgers, protože jsem byl v Kalifornii na škole a oblíbil jsem si. EDM. Futurama, protože jsem od mála vždycky na to koukal a oblíbil jsem si to. Pivo mám rád. Auto, protože na motorce taky neumím a bojím se toho. Asi Instagram, protože tam jsou aspoň fotky a něco se tam dá na to vykoukat. Jak se vyspím? Někdy raní ptáče, někdy si rád trošku vyspím. Fotbal určitě. Tak dám si oboje. Od babičky je dobrý oboje. Ani jeden asi. Čeští junioři předváděli na domácím mistrovství Evropy neuvěřitelné výkony. Za 7 utkání nastříleli 10 homerunů a skórovali 61 bodů. I jejich výkony jsme mimo jiné před semifinálovým duelem proti Nizozemsku řešili s manažerem mužské reprezentace Pavlem Chadimem. Tak po základní skupině nelze říct nic jiného, že to vypadá hezky pro diváky. Řekl bych, že kluci předvádí vynikající týmový výkon. Mně se líbí, jak je vyvážená obrana, útok, nadhazování, kečerování. Myslím si, že trenéři vyladili
a vybrali velmi dobrý tým i s velkou perspektivou, pokorný tým a soudržný. Útok vypadá dobře, ale playoff rozhodují obrany, rozhodují nadhazovači, takže samozřejmě klukům přeju, aby měli šanci ty týmy rozstřílet, ale klíčem je nedostávat body. Juniorská reprezentace byla z poloviny složena z teprve 17-letých hráčů. Mladý výběr Jána Jablonky ale na turnaji pracoval skvěle. Týmovostí a dobrou náladou bavil fanoušky celý turnaj. Myslím, že ta rovnováha je to, co tomu týmu pomáhá. Myslím si, že v základní sestavě juniorského týmu jsou tři kluci, kteří přijeli z Ameriky, nepovyšují se, nebo aspoň se mi to nezdá z tribuny, jsou součástí toho týmu. Ostatní hrají v extralize, ale nezapomeňme na dva hráče, kteří jsou v útoku i v obraně velmi platní, a ty jsou hráči z druhé ligy, nebo z první ligy naší, a z 21. I Morgan, třetí pálkař v line-upu, Ben Morgan i Šindelka nejsou ani v extralize, ani v Americe, a do toho týmu zapadli. Čeští junioři se nakonec v Brně radovali z bronzu a vybojovali 8. medaili z evropských šampionátů do 18 let. Na tento úspěch se pokusí už za pár týdnů navázat mužský národní tým, který v Regensburgu čeká dosud největší zkouška pod novým vedením, kvalifikace na World Baseball Classic. Na té už se reprezentace představí letos poprvé v plné sestavě. Tak samozřejmě nejvíc se má změnit příjezdem a příchodem hráčů, českých hráčů, těch pěti, co hráli v Americe na školách a v profesionálních soutěžích. To je asi největší, na co se může fanoušek těšit. A přejeme si, aby přijel Erik Sogard. Samozřejmě ještě jsou ve hře nějací 2-3 nadhazovači, ale já jsem skeptik. Není jednoduchý během 2 měsíců se z Major League domluvit na tom, aby zkontrolovala všechny papíry, jestli pradědeček by měl šanci nebo neměl šanci získat český pas. Je to taková hra, spíš se fanoušci můžou skutečně těšit, že ten tým bude doplnit o naše krajánky. V letošním systému postupují z kvalifikace 6 týmů 2 na hlavní turnaj World Baseball Classic 2023. O ty se Češi poperou se Španělskem, Německem, Francií, Velkou Británií a Jihoafrickou republikou. Samozřejmě není tam Itálie, není tam Holandsko a není tam Izrael, takže když vezmeme, že tyhle tři nejlepší evropské týmy nejsou na kvalifikaci, tak je to blíž. Na druhé straně Velká Británie se trošku holedbá, že má 5 AAA pitcherů. Španělsko řeší, jestli tam bude mít víc Kubánců nebo víc Venezuelců, takže ti rozhodně jdou svojí cestou neevropskou. Myslím si, že domácí Němci s AAA pitcherem Zolbachem budou taky velmi silní, připravují se na to velmi kvalitně, posílají nám skauty na každé naše soustředění. Takže myslím si, že papírově jsme třetí, čtvrtí, ale rozhodně bych nechtěl podceňovat ani Jižní Afriku, kde hraje ve vnitřním poli Tyler Smith z Horochů velmi dobře, znám ho z extraligy, a ani Francii, která má být plná Venezuelců. Na jedné straně bych nechtěl, aby to vyznělo, že šanci nemáme, na druhé straně bych chtěl, aby jsme reálně viděli naši situaci. Pro nás je to cesta a příprava i na příští rok, a mně se líbilo, jak Petrček zval tady na juniorský šampionát, chceme, aby to fanoušky bavilo. World Baseball Classic Qualifier začíná 16. září v Regensburgu. Češi do turnaje vstoupí 17. zápasem proti vítězi souboje Španělsko-Jihoafrická republika. Na místě bude pro fanoušky mimo jiné třeba i český dům s restaurací a fanzónou. Česká republika měla po 5 letech své zastoupení na světové sérii Junior League. Region jich po vítězství červencové kvalifikace reprezentoval v Michiganu Evropu a Afriku. Turnaj sice čeští zástupci zahájili prohrou 0-18 s tradičně našlapaným výběrem Asia Pacific. Poté už ale začala moravská pohádka. Hned v dalším utkání totiž vyzrál výběr jihu na Austrálii a díky výhře 3-2 si zajistil postup do dalšího kola. Proti Mexiku se pak české pálky rozřinčely naplno. Nastříleli 11 hitů, 9 bodů a jasnou výhrou začali přepisovat historické archívy. V semifinále mezinárodního povouka zase zářila defenzíva a zejména Matias Takeda na nadhazovacím kopci. Ten za 6 směn povolil jediný doběh a připsal si 8 strikeoutů. Češi proti Kirasu vybojovali vítězství 2-1 a poprvé v historii postoupili do finále mezinárodní části turnaje. V té už lavinu výher zastavil opět nadupaný výběr Asia Pacific, který posléze opanoval celou světovou sérii. Češi si z turnaje přivezli historicky nejvyšší umístění i nejvíce výher. Kvůli nadhazovači Jakeu Rabinovicovi by snad stálo za to přehodnotit jméno rubriky Mladé pušky.
Rodák ze Spojených států ale začátkem letošní sezóny nabyl po 8 letech v dresu Tampa české občanství a ve 43 se stal jedním z nováčků v mužské reprezentaci. Teď se v jejím dresu popere v Regensburgu o postup na nejprestižnější turnaj světa World Baseball Classic. I've been playing baseball since I can remember. We have videos of me as a kid standing on my couch at home, my dad tossing a big Nerf ball to me, a big red bat and swinging with it. I fell in love with it as a child. Played with it my whole life. Went to high school, played high school baseball. Went to university at Fordham and played there. I started coaching after I graduated. Still played, had an itch to keep competing to play, and had a chance to travel to Europe and ended up at Czech Republic and Tempo and playing there and still doing it. V Česku žije už 8 let a v Praze má i rodinu. Na podzim přišel sám reprezentační trenér s iniciativou zisku českého občanství pro Jakea, který na jaře poprvé v kariéře oblékl český reprezentační dres. Last year Pavel called my wife and myself first. He did an amazing job convincing her and telling her what the plan was. You know, it's difficult with the family. She had to agree to it, which was really nice. So last year was the process of it, and then we did the paperwork, and he was amazing helping me with it throughout the whole process. And it was really exciting to get that news. Přestože prakticky celou svoji kariéru v Česku strávil jako platný hráč v útoku i obraně, reprezentace jej plánuje využít čistě jako střídajícího nadazovače do klíčových závěrečných inningů. Pavel sees me as a reliever or a closer. I think that's the goal, just to go out there and to try to shut the door on teams. It's a huge honor. You know, I moving here, being able to play and coach, putting the work with the kids, with the men's team. I think Pavel saw it as a opponent, seeing me pitch against different teams. And he saw some places that I could fill in and help out the team. And for him to think that about me is a huge honor. It's amazing to be here. It's amazing to be Czech. It's an opportunity. I have two kids now, two sons who can see their father on the national team and something to be proud of, and my wife's family as well. So it's a huge honor to be able to be here and be a part of this. Český baseball letos nebude mít zastoupení ve finále německé Bundesligy. Heidenheim Heidekepfe s Danielem Vavrušou na Kečerovi podlehl v semifinále Bonu 3-1 na zápasy a zahraje si tak letos pouze o bronz. Tam na něj bude čekat mimo jiné i Honza Tomek v dresu Regensburgu. Legionáře v krásné bitvě vyřadil Paderborn 3-2 na zápasy. To je z 29. dílu Showtime vše. Díky za pozornost a na konci září zase naslyšenou.